Před malou chvílí na Ptílově skončila zahajovací, taková ta zkušební soutěž před zítřejší velkou cenou, která se bude konat také, stejně jako ta dnešní soutěž za umělého osvětlení. Kolbiště za malou chvíli zhasne a tady u našeho reportážního mikrofonu je dnešní vítěz Jan Štětina. Zvítězil na prvním místě s Rickem S, na druhém místě dvojice Very Easy S a opět Jan Štětina. Honzo, za prvé gratulace obrovská a jak jsi si užil dnešní soutěž za umělého osvětlení? Dobrý večer, děkuju za to. Já jsem to užil výborně, tak se mi často nestává, abych byl první, druhej. Každopádně podmínky byly netradiční. Umělé osvětlení, večer, pozdní večerní hodina. Jak to působilo na tebe, jak to působilo na koně? Myslím, že jsem v tom neviděl žádný větší rozdíl. U Ricka jsem pozoroval, že trošičku byl opatrnější, ale jinak very klasika, normální. Před startem přece jenom byla znát taková zvláštní atmosféra, nejen na opracovišti, ale i mezi diváky. Vnímal jsi to? Určitě, tak je to něco netradičního. Zítra velká cena, budeme dělit pohárové body také za umělého osvětlení. Možná se rozvíjí, otevírá nová tradice v rámci takového poháru České pojišťovny. Já si do poháru si dám Veryho a Kasanova, jelikož je mladší, tak bude na druhém místě. Riko bude odpočívat na neděli. Dle tvého názoru bylo by dobré, aby se takovéto soutěže za umělého osvětlení konaly častěji, možná na více kolbištích v rámci skokového poháru České pojišťovny? Možná určitě, jako pro zpestření, proč ne? Divácká kulisa dnes byla taková, řekl bych, velmi zajímavá na páteční večer. Já si myslím, že určitě jako pár lidí přišlo a pozbuzovali jezdce k výborným výkonům. Pojďme využít toho, že tady je televizní kamera, pojď ty osobně, jakožto dnešní vítěz, pozvat diváky na zítřejší velkou cenu. Přijďte nám všichni fandit. Samozřejmě, přijďte všichni fandit, jak jsme říkali, Honza Štětina se těší z dnešního vítězství, doufejme, že to zopakuje zítra, budiš mu to přáno, zítra poměrně obsáhlé startovní pole v rámci té večerní soutěže, startujeme opět ve 21 hodin. Přijeďte, uvidíte na vlastní oči.